Káti! Co je? Hele, ta obloha už je trošku taková. No, krčí to pěkně. To je fakt dobrý, to vystoupíš z toho největším a pak to bez toho. To nevíš, kde to je, ty vado. Ale fakt? Kus bez toho. Bez toho to nemůžeš vidět právě, to je blbý, no. Můžeš. Nemůžeš? Můžu. Jo. No. To prostě. Hej, už ne. Aj, já už to vrtám. To nevidím. Co ty baterky jsou levnější, opravdu. To je fakt dobrý, jo. Já vidím. Hoď sem. Sem! Dobrý. Tady jsem ještě běžel. Teď pojď sem, Luky. Co to říká? Vždycky, když koukám třeba na oblohu Bacha, na Lukáši. vrtulníka, tak vždycky... Bacha. Tak vždycky zavřu pravý bok, protože ho nemocný, já nevím proč. Už to vidí bacha, ty vado. Bacha, Lukáši. Panda se tak lítat. Je to rád. Kouzíte tam pustit dolů!